Davide, když půjdeme postupně, tak na začátku druhé třetiny 0-3, v čem byl problém do té doby? Tak Plzeň hrála výborně tu první třetinu a měla dobrý start do té třetí třetiny a nevím z jakého důvodu, my vždycky, když prohráváme, tak začneme hrát úplně jinak a musíme se z toho poučit a hrát takhle od začátku. Co se změnilo v té druhé třetině, když jste to skóre otočili? Já to nedokážu říct, je to asi po třetí, co jsme také prohrávali a najednou se ten zápas úplně zlomil. Asi ten gól vždycky nás nakopne a zatím se nám to daří otáčet, ale už je na čase, aby jsme začínali od začátku a aby jsme nedávali takového fóra. Na tu stavu 0-3 jste tady upřímně pořád věřili? Tak věřili, tak otočili jsme tady předtím ty zápasy, tak to je jasný, že jsme věřili a jsem rád za to, že to dobře dopadlo. Co najednou začalo fungovat lépe? Tak já si myslím, že jsme se udrželi víc na puku v útoční třetině a vlastně z těch šancí, co jsme měli, jsme dali ty góly a já to vím sám, že když se vede prostě a pak se dotáhne na ten gól, tak člověk začne být nervózní, takže Plzeň asi trošku začala být nervózní a nás to poslalo na koně a jsem rád, že se nám to povedlo to otočit. Byl u těch důležitých gólů proti Plzni, byla tam speciální motivace? Tak samozřejmě, že ty kluky všechny znám a prožil jsem tam 3 krásné roky, ale aby byla nějaká úplně extra speciální motivace, to asi ne. Díky. Ádo, ty jsi teda dneska byl u Tříbrané, jak zkus popsat tu první, která to všechno odstartovala? Tak tam bylo Bully v útoční třetině a bylo zmrtvený to Bully a Ziky tam skvěle zabojoval a s Jagrem a předložili mi to tam na brankoviště a já jsem nemířil a prostě jsem to snažil se dostat na bránu, ani jsem nevěděl, že to je gól, upřímně. Potom si zase přihrával ty na Jardu, to byla krásná žabička, jak z dob Patera Procházka, tak vzpomněl jsi přitom trošičku na tu Blue Line kladenskou? Tak to nějak vyplynulo ze situace, já myslím, že to bylo v přeslovce a nebyla to úplně přeslovková akce, ale otevřelo se to tam a Jagr to skvěle proměnil. Ta tvoje druhá branka vyplynula z nepřesnosti v rozehrávce Plzně, měl jsi to tam sotočky, mířil jsi nebo to bylo na náhodu? Taky, snažil jsem se trefit bránu a vystřelit co nejrychleji, tak snažím se trénovat tu střelbu, abych ji zrychlil a dneska to tam spadlo, zapak pánbu. Obrat to byl krásný, ale nebylo by přece jenom lepší proklid duše občas ty zápasy kontrolovat od začátku? Jak říkáš, no, to potřebujeme, protože nevím, kolikrát se nám to může tohleto povést. Potřebujeme, já nevím z jakého důvodu, vždycky začneme hrát líp, až když prohráváme, ale my se na to musíme zaměřit, aby jsme začali hrát od začátku a ten zápas pokud možno měli ve své moci už od začátku. V závěru jste si možná ještě trošičku zavařili, bylo to dvoubrankové vedení, šli jsme tam několikrát ven i za příliš mnoho hráčů na ledě, tak na to si asi taky musíte ještě dát pozor. Jo, tak já jsem byl jednou vyloučený, to ještě to nebudu komentovat. A příliš ty hráče, to si musíme dávat pozor, to byla hrubice, to nás mohlo stát body. Jako nás čeká delší pauza bez zápasu, tak těšíš se na ní, nebo bys si radši hrál? Tak jsme na té vlně, tak asi bychom radši hráli, ale tak je to jedno, potrénujeme a připravíme se na ten zápas, který bude příští neděli.